Můžeš se uklidnit? Drahý, neponižuj šachany. Ano, drahoušku. No, proč tatínek na čoku tak křičí? No. Nevím. Aha, já se jdu se toho tatínka. Já ti říkám, nech mě být, princi. Už mi stačilo, že jsem sem nastoupil a všichni mě řvou už od začátku. A co já jako s tím? Mně je to jedno, jestli tady jsi novej nebo už jsi tady 25 let. Ale prostě naše království je tady a ty tady nemáš co dělat. Já být s tebou bych si nedovolil. Nedovolil takovej prcku. Ale, co se tady děje? Můžete se uklidnit? Jo. Ne. Mně je jedno, jestli se chcete uklidnit, anebo ne. Prostě nechte se už na pokoj. Od té doby, co Čoko nastoupil k nám do stáje, tak tady je hrozný zmatek. Čoko strašně nám ničí stáj. Je mi to líto, ale prostě je mi jedno, jestli jsme divocí koně, anebo ne. Jsme divocí koně. Sice ti jsem nechal ost jakože do stáda dát, ale to neznamená, že si tady budeš ze sebe dělat nějakýho velitele. Já a velitel? To by se mi líbilo. Stejně tu jsem největší, tak si nedovoluj. Krasotínko. Ano, zlatíčko. Oste, pojď sem! Jo, zlatíčko, omluv mě, jo, potřebuju tam něco vyřešit. Ach jo, to je hrozné. Ano, Arabelo, co potřebuješ? Potřebuju ti něco říct. Ano. Je to docela důležitý, protože Čoko si tady ze sebe dělá nějakýho velitele. On si myslí, že tady všem vládne, když je tak velký. Děkuji ti, Arabelo. Na to se podíváme. Čoko, počkej na mě. Co je? Co je? Zase. Už mě to s tebou nebaví a s tvým stádem. Každopádně, co potřebuješ, ost? No, já bych potřeboval, protože Arabela se na tebe stěžuje. Cože? No jasně, Arabela se na tebe stěžuje, že prej si tady děláš ze sebe vůdce, nebo co? Já jsem tady pořád vůdcem a má láska také. Zlatíčko, už mě můžeš nechat na pokoji?
Ne, ne, máš dobrý mouchy totiž v těle. No dobře, no, ale proč to děláš? Proč? Dělám to proto, že jsem největší kůň a ty mě nezastavíš. Prostě jsem tu já, vládce. Pomoc, oni se tady perou, Arabelo! Tu máš. Nech mě bejt, ty velký koni. Nenechám tě bejt nikdy. Tebe ne. Do té doby, než už ten nebudeš. Já chci být vládcem. Nechme můj krok. Nechme můj krok. Nenechám, než řekneš, že jsem vládce. Nikdy. I kdybych umřel. Nikdy. Arabelo. To byla dlouhá cesta. Ano, co potřebuješ? Rychle, normálně mého osta úplně zmordoval Čoko, rychle za nimi. Dobře, jdu s tebou. Čoko? Nechceš nám něco vysvětlit? Vystřel z něj. Chudáček náš malej. Jdi pryč. A už se sem nevracej. Dobře, no. Ale pamatujte si, že jste mě vyhazovat neměli. Hlupáci. A takhle končí můj příběh. Doufám, že se vám videjko líbilo. Můžete mi zanechat like, odběr, komentář, potěš, já se s vámi loučím a čus!